nahoře a teď jí dáme tak patrně. Ale nějaká velikánská moucha, kterou druhou rukou takhle skvěle. A jak se dotočíme, tak uděláme takovou kolíbku před pusou. Takovou kolíbku, podívejte. Jaké razík stujete? A sice písko a klesk současně. Vypadá to takové. Prosím. Horu, nahoru rosteme, sněžíme a pozor, pravá ruka šup, levá ruka plác, otáčka, musinka, hop, hop, otáčka, srdíčko, který chytne pošlat do světa. Adriana, kolik je ti roku? Desetrně, jeden krok.